Mám tady novou sérii. Kde budu prostě drifty. Drift Max Pro. Já už to hraju druhý den, tak jsem se rozhodl za tohle sérii. Ale takovýhle pěkný už to mám. Tady to. Já to mám puštěnýho asi Raimonda. Dám tohle, pojedu to celý od počátku. Ať máte krásný, jak to vypadá. A někdy jsem byl. Tady se dá hrát ani můj práčák. Tak mám tam dělat. Já neumím střílet na reklamu, jsem si to začal střílet. Já si budu zakládat jednu takovou věc, Skype, kde asi začnu dělat na video komu, takové asi nevím ještě zatím. Tak já mám tady něco pro mě. To bude lepší. Teď si to dá stáhnout beta verzi, ale mám buky. Ale nebudou jsem si rád. Já se na frame rate. Tady zaplatím teďka, že můžu nějaký. Tohle už je taky, to mám, ale zajímá mě co je na top alečku. Toto je top. Tady si můžu driftovat, jak chci. Ale můžu dát to, že mi napíšte nějaký číslo, který se mi bude líbit třeba do 200 000 a k tomu budu muset nadriftovat tam nahoře stoje. Nebo EDG prostě. Na tohle je taková věc. Tady dáme, dám 10k.
A potom už budu jen tak souřit. Nadriftováno tak 10. No, já jsem to včera začínal hrát. To jsem v tom celkem díl. Já to dříve taky hrával. Já bych tam hrál. Ne, vlastně se pro Minecraft. Hráli takový velký bloky. No, jeden hřích. Dostala vstupku 10 HP, ale měl zlomek, který ti přidával půl stávku. Tady to si dopadne. Tady jumpnu, dobrý. Dobrý triček se tam zahodil. Tak jsem takovou oblíbenou rampu, ne? Tato vysoká. Ale můžu dát tam já jsem tak moc upovídaný. Tak to má udí, že jsem hodil po kamerách. A napište, kdy vyšlo na poslední video kromě tohoto. Jestli že jsem začal točit Delivery, že opět je fakt minisérie, kde tak není, ale když tohle, jak to budete hrát, tak když to půjdu takhle, tak si můžem, tak by se dalo zahrát můďák.
Takhle jako dostávám. Tam no. Říkáme. Toto je Riddle hráč. Měl jsem tuhle moku fakt rád jezdit. Udělám brutů chybu. Kde je to nemá šanci. Tříka. Proto jsem strávil další den jejími úpravami. Ale 25. den byla již plně dokončená. Tak, chodba je hotová. Co ani říkáte? Jo, mě to líbí. Ale jo, je to dobrý. A mně se to líbí, jenom mi to přijde možná, ale prostory, ale zase jako co chceš dělat na chodbě. Ve zbytku dne jsem se ještě pustil do vyplňování podlahy A blbá reklama. místnosti naší základny. Následně byly do chodby přidány detaily v podobě dřevěných fenců. Teď bude konec, tak zdar. Kam 1A se loučí.